Dobrý den, milí diváci. U příležitosti Mezinárodního dne šachu, který se koná 20. července, uspořádal Mohelnický šachový oddíl ve spolupráci se Šachovým svazem České republiky akci pro veřejnost tady v Mohelnickém Morava Campu. A na co se návštěvníci mohou těšit? Tak mohou se těšit jednak na netradiční formy šachu. Chceme zde prezentovat Holanďany alias Backhouse nebo Fischerovy šachy, což jsou takové méně známé varianty šachu. No a kromě toho simultánka, která teď probíhá a zakončíme toto odpoledne 17. hodinou, kdy bude zahájen turnaj v rapidšachu a bude to již 5. ročník takzvaného mohelnického letního šachování. Říkáte netradiční formy šachu, v čem jsou netradiční? Tak například u Fischerových šachů, to je pojmenováno po bývalému mistra světa Roberta Fischera, tak tento Robert Fischer vymyslel formu šachu, která se odlišuje od standardních šachů v rozestavení figur na poslední řadě. To znamená, pěšci jsou v poslední řadě rozestaveni tak, jak u standardního šachu, ale postavení figur na poslední řadě se losuje. To znamená, že může být až 960 variant těch pozic a výhoda pro ty hráče, kteří se neradi učí zahájení, je, že tady to je naprosto kreativní a to prostě se nelze nastudovat. Je dnešní akce určená pouze pro šachisty? Určitě není. Máme tady i atrakce zapůjčené z Domu dětí a mládeže, takže máme to i koncipované pro rodiny s dětmi, které ještě dosud nenalezly v šachu zalíbení, ale věřím, že se tak může stát po dnešním dní. Připravili jste pro účastníky nějaké odměny? Tak samozřejmě, každá snaha by měla být oceněna a máme pro ně jednak perničky zpracované speciálně pro tuto akci, no a pak je nějaké občerstvení v podobě koláčku, no a pak pro účastníky turnaje je samozřejmě věcný cenový fond. Na jaké další akce s šachovou tematikou se můžeme těšit? Tak bude to až tradičně 4. listopadu, již 31. ročník Mohelnice Open, což opět bude jako otevřený přebor krajský přebor Olomouckého kraje. No a jinak také pro příznivce mohelnického šachu mohu říct to, že jako vítězové okresního přeboru jsme postoupili do oblastního přeboru, tudíž letošní nadcházející sezóna se bude odvíjet na vyšší úrovni a pro zájemce bude to včas zveřejněno. Mohou se zúčastnit zápasů domácích, které budeme v Domě dětí a mládeže tradičně hrát. Všechno je lepší, tomu krásný 60. To zatečí, ne? Vy mě překvapujete. Tady něco máte. Vidíme, že přinášíte úžasnou kytici plnou dobrot. U jaké příležitosti? No tak u příležitosti pana Volka, že měl narozený 60. takže takový kulatý a k dnešnímu dni, když je ten den šachu, tak jsme chtěli mu popřát, aby ještě aspoň těch 40 let tady s náma vydržel. Všechno nejlepší k narozeninám, ať se vám daří nás pohlídat a ať vás posloucháme. No, to si taky přeji. A já myslím, že to spolu vydržíme. No, tak je to opravdu moc pěkný. Vy jste mě teda překvapili. Hned mu to vrazím. Nějak jsem koncem měsíce června, jak si zjistil, že jsem se dožil 60 let, tak z toho důvodu se někteří rozhodli mě tímto podarovat, tuto zdravou, racionální výživou, ale chutnou, že Radku, že? A i my se v závěru připojujeme k přání a panu Volkovi za celou Mohelnickou televizi přeji hodně štěstí, pevné zdraví a spoustu vyhraných partií. Šimon Čvůb, Mohelnická televize.